Takže teď jsem právě na letišti East Midlands Airport, tam jsem vyprovodil Lusku a pojedu na sever, do západního Skotska, kde se budou ve chladném proudění, velmi chladném proudění, nad teplým mořem tvořit bouřky. Měly by to být kroupové sněhové bouřky. A když to vyjde, tak bych mohl vidět nějaký blesky. A vypadá to, že to bude první taková zimní situace, kde by se mohly vyskytovat zajímavé zimní bouřky. Jsme za frontou studenou silnou, která do Čech přinesla bouřky, silné bouřky. Vítr, byla to cyklona Emma. A za Emou potom se blíží další taková níže ke Skotsku a právě poblíž týhle takový níže budou studené teploty ve vyšších vrstvách atmosféry a lifted index bude až pod minus 2 k minus 3 místy, to bude hlavně nad mořem, kde se můžou vyvinout bouřky, ale ty potom budou postupovat oproti hornatému terénu na západě Skotska a zde by se mohly právě díky orografii tvořit četné přehánky i s bouřkama. Měl bych tam přijet někdy tak kolem 1:30 v noci a to bude právě, když už to bude začínat někdy mezi 12 a 3 a potom by měli do rána celou noc se tvořit přehánky a bouřky v tady tom proudění. Zatím se nic neděje, což je normálně nad Anglií daleko od moře, protože vlastně studený vzduch na studenou zemí není žádná instabilita a ta instabilita je právě nad mořem. Tak je něco kolem 8 hodiny, právě jsem někde tak na úrovni severního Walesu. Teplotu nevím, bohužel nemám teplodeněr v autě, ale vyjíždím do prvních dešťových přeháněk, slabší a jsou to takové lineární segmenty přeháněk, které se pohybují směrem na jih. Tam už tam jsou takové silné přeháňky nad mořem, některý si myslím, že by mohly být ty bouřky detekce blesků v těchto bouřkách. Samozřejmě ty blesky nedetekuje, protože ty mraky jsou příliš nízký na to a ty blesky příliš slabý. Jsem někde tak severní od Liverpoolu, jako na úrovni na dálnici M6. A jdu stále na sever a teď přiblížím nejspíš nějakou frontou, kde je ještě celkem intenzivní a fouká taky dosti nárazovitý vítr. A právě asi tak, může být tak kolem 10. hodiny, po 10. možná něco, jsem 60 tam od Glasgow, to je tak necelých 100 km. A projížím silnýma přeháňkama a řekl bych, že už to podá i sníh. Že se oplazuje teploty, nevidím, ale určitě je tak kolem 5 stupňů. A tady velké kapky a řekl bych, že je v tom kroupy ani blesky zatím žádné, ale pořád jsem velmi daleko, nebo relativně hodně daleko od svojej stability, takže ještě tady nic ani neočekávám. Mimochodem, už tam je i bouřka v té oblasti, kam jedu. Právě projíždím sněhavou vánicí, začalo tady hodně sněžit, úplně vánice. A nevím, jak to je v té kameře, ale vrstva, možná už to dělá hezková vrstva, ale to sněžení je fakt silný. A fakt krásná vánice. Pokud snížení zesílí ještě, tak zapukáme. Tak jenom chci ukázat, čím právě projíždím. Už jsem ve Skotsku na pobřeží, kde se vyskytují právě hodnoty lift indexu podle modelu minus 2 a vyjel jsem do hodně silné přehánky. Takhle to vypadá. Jediná nepříjemnost, která docela velká, která se mi stala, je, že nejspíš v autě se spálila pojistka, takže mi nejde žádný proud, takže musím šetřit jak navigací, který teda se neobávám, ale musím šetřit zároveň kamerou a hlavně počítačem, nemůžu moc často stahovat radary. Blesky zatím teda žádné, ani na detekci jsem tam neviděl, ale ještě to může všechno přijít. Jak hodně sněžilo, tak jsem vyjel do vyšších oblastí, jedu na jich. Mimochodem je tam přeháňka nad mořem, která je na nejjižnějším konci, má takovou buňku silnou. Blesky teda z toho vidět nejsou, ta buňka je takových 40 km ode mě, nebo 40 km na jich přejde, to už se nestihnu, ale tak 20 km bych jí mohl nahnat. A ta vrstva není silná, ale to napadlo v předchozí přeháňce, to vždycky ty přeháňky jsou po liních. Organizují se tak docela lineárně a každá ta linie přinese tak 3-4 cm sněhu. Tak něco málo po 3 hodině a projíždím další chumelenicí. Se dělá vrstva sněhu na silnici pomalinku, ale jistě. Tak teď projíždím po pravém centrem nějaký silný přeháňky. Ale vůbec jich nefouká vítr, je to takový hustý chumelení, takže nevypadá to na nějaký pyšnější jádro. Tohle je chumelenice, to je ono. Takhle nějak vypadají bouřky sněhový, taková intenzita. Možná ještě o něco větší, ještě by to chtělo nějaký vítr. A ještě slabou ulici víc. No,
to je ono, takový jasně, že když už nějaký blesk by to chtělo. Sice nepadají kroupy, takže nejsem ve vzestupném proudu, ale ta intenzita svějšího vysokého odrazivosti. Teď je ovšem další problém v tom, že jak je nízká viditelnost, kdyby někde byl blesk, třeba 10-15 km ode mě, tak já ho nemusím vidět, protože takovýhle hustý přehánění se stěhují. Zase přehánky jak jdou na pobřeží, kde jsou hory, tak po ty hory se zvednou a většinou tady právě i nejvíc těch bouřek, takže a ty přívaly sněhu, to je fakt super. Doufám, že tady nezaplatuju, že se to zvrátit zpátky, ale vzhledem k vysokým teplotám. Zajímavý, jak projíždím úplně přečkou. Několika centimetrová, tak není velmi, že by to mělo 5 cm zavrstatý přečky na silnici a u mě to háže. Tak 4:45 a jenom chci ukázat, zatím žádný blesky, ale máme tam stále silné přehánky na západě. Vyjasnilo se, takže jsem tady zastavil a budu čekat jenom se plným detektorem blesků. Ale s tím sněhem to vypadá fakt hezky. Tak jdeme měřit. Takže tak na silnici to ponoříme a přišlo si k tomu tak 3 mm. No, to je dost slušný. Já si to takhle jenom označím. Takže nám napadlo přesně, bohužel to není tak přesný, ale 3 cm plus kousíček, že nula není přesně nad zemí, takže přes 3 cm sněhu, to je skoro 3,5.